Čau, neslidně, tady je Tno a já vás vítám u dalších líků a tentokrát se ale podíváme na líky z Happy Pet Games, protože tyhle ty líky budou na dlouhou dobu ty poslední, který spatřili světlo světla. Už budeme jenom čekat, co nám pustí ven developeři, už nebudou neoficiální líky. Za chvilku si povíme proč, co a jak. Dneska večer napsal RBX Leaks, že končí oficiálně s únikama do Happy Pet Games, do Big Pineball, prostě do všech her od Big Games. Vyjádřuje se k tomu, že nedávno proti nám společnost Big Games podala DMC zveřejňování úniků Pet Simulator X Happy Pet Games, který jsme dělali poslední dva roky, což zahrnuje Pet Simulator X Happy Pet Games a jakkoliv další hry, kterou Big Games vlastní. To znamená, že už nesmíme zveřejňovat úniky pro Pet Simulator X Happy Pet Games nebo cokoliv jiného a pokud v tom budeme pokračovat, s největší pravděpodobností budeme pryč, tím, že je jakoby zrušej, budou se s nima soudit a tak dále. Co bude dál teda? Budeme pokračovat v simulátoru mazlíčků Happy Pet Games prostřednictvím úniků, který zveřejní sami vývojáři na svém blogu nebo na svých tweetech. Ale nemůže pokračovat v únikách pro Happy Pet Games nebo jinačí titul Big Games. Tím chce vlastně naznačit, že Big Games hodně štve, že uniká na světlo různý úniky z jejich připravovaných her a už to nenechávají jakoby bez povšimnutí a už si zatím jdou. Je to celkem pochopitelný, je to milionový dolarový biznis a vy prostě nechcete, aby ty diváci stereoticky už věděli, co tam bude, jak budou vypadat lokace, prostě aby se těšili na každý nový updateček, který následovně v té hře bude nebo v jinačích Big Games hrách. Proto už teoreticky žádný úniky nebudou. Oni se tady pak ptají, jakoby, jestli byste chtěli, aby byly jakoby úniky z jinačích her, protože tam asi nemají ještě tak ostrý vývojáře a zatím jim nejdou tolik po krku, že by jim schazovali Twitter, schazovali Discord, při nejhorším se dokonce s nima jakoby soudili za ušlej zisk. Takže se podíváme na poslední leak, který RBX dalo. Je to kočka, ale včera se tam objevil ještě jeden leak plus mazlíčci. Ty odstranili, protože Big Game si nepřeje, aby už to někdo viděl. Ale samozřejmě u nás na Discordu dokážeme si stáhnout obrázky. A tady to vidíte. Takhle bude vypadat Gold Machina, Rainbow Machina, Index Machina a co je zajímavý, máme tady Egg Machinu. Takže, že bychom tam házeli nějaký tokínky, zatočili jsme se, znáte to, jdete do obchodňáků, jsou tam takový ty za 10 korunu, za 5 korunu, za 20, prostě hodíte tam něco, zatočíte a vypadne nám z toho random jakoby věc. Což je hodně nový a zřejmě to namazuje, jestli si pamatujete tu mašinu, jak byla, jak jsme si z toho vytahovali ty hračky. Myslím, že to byla hodně zábavná věc jakoby a tohle mi přijde jakoby celkem taky zábavný, možná lepší než to vytahovat, prostě tam naházíte korunky, zatočíte a něco vám vypadne. Takže jo, važte si tyhle těch úniků, nikde jinde už nejsou, uvidíte je pouze u nás na Discordu. Trošku riskujeme, ale snad nás presto nezakáže. Jak říká Kazma, zatím nás nezavřeli. No a poslední zvířátkový únik byl tohleto, ta sovička, jak si můžete všechno tam vypadá hodně luxusně. To se mi hodně líbí. Projedeme si ještě zbylý úniky, samozřejmě když půjdete k nám na Discord, tak je tam pořád uvidíte, jak říkám, pořád nás nezavřeli. Co pořád mi vrtá hlavu, je tam strašně, ale strašně moc pouštnů na různý týry. Takže opravdu nedokážu zatím, jakoby, kam bych tu hru zařadil, jakým směrem se bude ubírat, ale řekl bych, zapomeňte na to, co víte teď o Pet Simulatoru. Myslím, že Preston je tak dobrý, že to posune úplně někam jinam, o čem se nám zatím nezdálo, ale zřejmě to vypadá, že tam půjde hodně, ale hodně od opouštny, o očarování, mají tady fakt hodně. Samozřejmě jsou tam další ničitelné jakoby struktury, které jsou líknutý. Jo, tyky vypadá hodně zajímavě. Celý je to takový, jakoby ty struktury mi přijdou, že jsou hezčí než v původní hře, ale ty mazlíci, pokud si všimnete, oni, jak jsem už říkal, jsou víc jakoby čtvercový, jo, jakoby větší, jakoby ostrý hrany mají. Protože v Pet Simulatoru X jsou takový jakoby zavoblenější, kulatější. Oni taky říkali, že přepracovávají všechny mazlíčky do té nové hry, takže se máme na co těšit. Jo, je pěkný, že tam jsou i prostě nový peti, který jsme ještě nikdy prostě neviděli. Jo, to už jsme si ukazovali minule, ale já vám to tady projedu.
Pokud chcete si to v klidu sami prohlídnout, přijďte určitě na náš Discord, odkaz máte dole v popisku videu, jako vždycky. Plus Preston ten odpověděl jednomu člověkovi a líbí se mi, že ten člověk uvažuje úplně stejně jako já. Čau Presne, prosím tě, mohl by si zařídit, aby se začínali jakoby úplně od znova a nic se nepřevádělo. Zatím si stojím i já, prostě je to úplně jiná hra. Proč ufňukánkům tam házet nějaký pety? Jo, prostě Presne nikdy neřekl, tato hra bude donekonečná prostě. Chápu, že na těch cedulkách je budou použitý v dalších hrách, takže tohle to on si musí jenom právnicky ošetřit, ale jestli se třeba budou předvádět Hellrockové nebo ne, to bych tam vůbec nedával. Prostě jenom koupený merch oficiálních Big Game stránek prostě bych tam dával. No a Preston mu na to odpověděl, že není problém to zařídit, aby se nic nepřevádělo. Takže celý Big Games team ještě není pořádně rozhodnutý, co se bude převádět. Pokud bych měl u toho zůstat, to jsem říkal před chvílí, převáděl bych jenom hračky s těma kódama, plišáky s kódama. Ostatní hečnutelný huge, který byly ve vajíčkách, bych vůbec, ale vůbec nepřeváděl. Jinak u mě na YouTube jsem dal i hlasování, co vyjde na ten magický datum 9.9., který Preston tweetnul. Nejvíc si přejete, nebo si myslíte, že vyjde Happy Pet Games a v závěru je Big Pineball 2. Samozřejmě mám tam komentáře, hej, tnoučko, Big Pineball 2 už vyšel. Big Pineball 2 ještě nevyšel. Big Pineball 2 je pořád v betě. Testuje se, aby se odstranili cheatry, našly se chyby a tak dále. Takže Big Pineball 2 oficiálně nevyšla. Je to předběžný přístup, Big Pineball potom bude zadarmo. Takže nepleťte si dojmy s pojmy. Prostě tyhle ty dvě hry ještě oficiálně nevyšly. Takže tohle to byly poslední úniky, které nás zřejmě čekají na dlouhou dobu, protože jak víte, Preston zakázal i Secret Club. On se k tomu RBX vyjadřuje trošku, že právě kvůli tomu oni to zrušili, protože nechtěli žádný líky, aby potom mohli pustit zase znova Secret Club na jejich Discordu, byste si za to zaplatili a viděli jste úniky. Takže můžeme být rádi, co nás tady čekalo, jak psal 2 roky, krásný úniky, věděli jsme, na co se čekáme, ale to překvapení prostě, o který každý stojí, když je nový updatíček, tak tam prostě nebylo a možná je to i dobře, že už úniky nebudou a prostě se po každý budeme těšit na nový update, co nás čeká a nemine. Takže to by bylo všechno z tohoto videíčka, já budu rád, pokud mě odebíráte, když tam hodíte odběr, no a my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj!